V našem vědeckém světě prakticky vše stojí na důkazech. Pokud máte nějaký exaktní vědecký důkaz, který můžete něco dokázat, tak to dokážete. Každopádně v našem životě je celá řada věcí, které dokázat nelze a kde věda selhává. Můžeme si to představit velice jednoduše, například v okamžiku, kdy pro vás vaše manželka upeče koláč, tak přijde jeden vědec a například chemik a zjistí, které chemické látky v tom koláči se nachází. Přijde fyzik, změří ho, zváží ho. Toto všechno jsou vědecké důkazy, ale ani ten chemik, ani ten fyzik vám nedokáží říct, proč ta manželka ten koláč pro vás pekla. Věda mě vždycky fascinovala již od dětských let a můj nejoblíbenější předmět byla matematika. Možná některý moji kamarádi měli radši tělocvik nebo malování. Já jsem měl nejraději matematiku a vždycky mě zajímalo, jak věci fungují a rád jsem věci rozebíral a rád jsem si s nima hrál. Proto i moje zaměření ve finále směřovalo k technice. A začal jsem studovat Technickou univerzitu, kde jsem si přímo vybral obor automatizace řízení, což bylo takové propojení robotiky, programování, elektroniky. A u tohoto oboru jsem prakticky zůstal až do dnešních dní. Velice rád navrhuji nové algoritmy, které právě mohou sloužit k tomu, že jsme schopni rozpoznávat různé signály. A velice rád učím, protože ty poznatky, které získávám ve vědě, rád předávám studentům. Jednoho dne před naší univerzitou dva pánové rozdávali malé bible. Nikomu se nevnucovali, každopádně Bibli jsem si od nich velice rád vzal, protože jsem si chtěl přečíst, o čem vlastně celý ten příběh o Ježíšovi je. Vždycky jsem si myslel, že příběh o Ježíši o tom, jak vstal z mrtvých, je pouze pohádka. Bibli jsem si chtěl přečíst především kvůli tomu, abych mohl diskutovat s dalšími křesťany, protože v okamžiku, kdy chcete s někým diskutovat, tak je potřeba mít všechny informace. V okamžiku, kdy jsem Bibli začal číst, tak velice rychle jsem poznal, že příběh, který je v této Bibli uveden, je naprosto odlišný od toho, co jsem si myslel, a začal jsem zjišťovat, že má velice logickou stavbu a že to není jenom pohádkový příběh, že Bůh je naprosto odlišný, než jak jsem si ho vždycky představoval. A také jsem zjistil, že Ježíš tady na světě byl z naprosto odlišných důvodů, než jak jsem si původně myslel. Překvapilo mě, jak je laskavý a jak se chová naprosto odlišně od toho, jak sám jsem Boha definoval, a začal jsem ho hledat. V okamžiku, kdy jsem se rozhodl, že ho budu skutečně hledat, tak nastala uvnitř mě naprosto zásadní proměna. V daném okamžiku to bylo, jako když vás zasáhne blesk. V případě, že vás zasáhne blesk, tak ucítíte nějakou extrémní bolest. To samozřejmě v mém případě tak to nebylo, ale naopak mě zasáhl absolutní pokoj a klid. A od té chvíle jsem věděl s velkým V, že Bůh skutečně existuje. Občas si lidi myslí, že věda a víra nemohou existovat dohromady. Každopádně v dnešní době existuje celá řada vynikajících vědců, kteří se dostali až na okraj svého bádání a zjistili, že skutečně existuje něco víc, že veškeré systémy ve světě, ať už ve fyzice, v chemii, biologii, jsou natolik složité, komplexní a inteligentně vytvořené, že za tímto inteligentním designem musí určitě stát nějaký inteligentní tvůrce. Pro mě osobně tímto inteligentním tvůrcem je náš Bůh Ježíš Kristus. Lidé nemusí být vědci k tomu, aby zjišťovali, jestli existuje Bůh nebo neexistuje. Každopádně každý z nás má tu schopnost podívat se kolem sebe a vidět neuvěřitelnou rozmanitost života, která je kolem nás a která se vědou prakticky nedá vysvětlit. Vím, že existuje Bůh, a na druhou stranu samozřejmě i vím, že Boha člověk může poznat jenom v okamžiku, kdy ho skutečně hledá. Já sám jsem Boha začal hledat, našel jsem ho, a to samé se může stát i vám.